Pojďme si představit její soupeřky. Krajní dráze Natalia Pogrebňáková, 27-letá semifinalistka mistrovství světa z roku 2013. Florian Gnafuaová, to je asi největší překvapení finálové sestavy, běží v dráze číslo 3. Semifinalistka juniorského mistrovství světa je rovnou ve velkém finále. Mudžika Kambundžiová skončila v Curychu čtvrtá, těsně pod stupní vítězů, a ráda by na stovce tuto nespravedlnost napravila. Vteřinkyně trenéra Žaka Kordyho, která předtím také skákala do výšky a do dálky, ale nakonec se vydala na dráhu sprinterky. Asi největší soupeřka Daphne Cypressové je Desiree Henryová, 20-letá Britka, která v Curychu skončila na 7. místě při svém prvním opravdu velikém startu. Předtím vyhrála mistrovství světa do 17 let. Iveta Lovová, ta zase má nejvíce zkušeností. Bulharka se dokázala vrátit ve své kariéře i po vážném zranění nohy. 2 roky nemohla běhat, ale opět je v absolutní evropské elitě. A teď znovu Daphne Cypressová. Její sestra i bratr hrají fotbal. Svůj první nizozemský titul vybojovala Cypressová už v 17 letech. A její trenér dál brousí tento diamant. Tatiana Pintuová běží v barvách Německa, i když její maminka pocházela z Angoly a tatínek z Portugalska. Bohužel loni maminka Tatiany zemřela. Tatiana se musela dlouho z toho dostávat. Ještě teď myslí neustále při každém startu na maminku, která ji k atletice přivedla. A ještě Britka v krajní dráze. To je Aša Filipová, bývalá gymnastka, mistrně světa ve skocích na trampolíně. Trampolína ji právě ale přivodila vážný úraz, který málem připravil o sportovní kariéru. Mistrně světa do 17 let z Ostravy, z Vítkovického stadionu. Tam vybojovala Aša Filipová svoji zlatou medaili. Ale kamera si dál bude vybírat Daphne Cypressovou. Zvěřenkyně kouče Barta Benemy, která už dávno překonala národní rekordy Nelly Kumanové, dnes je evropskou rekordmankou na 200-metrovém sprintu a jednou z nejlepších sprinterek na nejkratší trati. Všechna pozornost je na dráhu číslo 7, ale Cypressová neoplývá nejrychlejšími starty, ale teď už ve chvíli, kdy odstupuje Britka, útočí na titul mistryně Evropy Daphne Cypressová s velkou převahou v čase 10.